Chtěli jste holky, máte je mít. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další video z Clash Royale, další otvírání a další speciální deck. Už se to naučil říkat trošku rychleji, protože už to bylo moc zdlouhavý vždycky. Hlavně už to zase říkám po několikátý a to říkám se úplně v každém videu. Dneska jsem si pro vás připravil speciální deck, který se bude skládat pouze z holčičích karet nebo z karet, které jsou ženského pohlaví, chcete-li. Ale ještě předtím se musíme otevřít pár čestek, jako je třeba draft čestka, kterou tady mám z Challengeru 2. Potom tam mám ještě clan čestku a magical čestu. Myslím si, že z tohohle openingu by aspoň ta jedna legenda padnout mohla. Nem se o tom přesvědčit. Tahle draft čestka je pouze z Challengeru 2, protože jsem to tuhle sezónu nedotáhl až na Challenger 3. Bohužel skončil jsem na 4269 pohárkách, což se mi nezdá úplně jako nejlepší výsledek, ale furt jsem byl aspoň v tom Challenger 2. Jak vidíte, moje nejvyšší pohárky byly v téhle sezóně necelých 4500, což je taky dobrý, taky se to dá. Tuhle sezónu jsem to tak moc netryhardil jako tu minulou, takže já jsem spokojený i s tou draft čestkou z Challenger 2 a my si jdeme konečně otevřít. Co v ní máme? Máme v ní teda 2998 goldů, 60 common karet, tady je zase úplně jedno, co si vezmu, ale dám přednost třeba minionům, mám pocit, že úplně přesný nebo podobný výběr jsem měl i při minulý draft čestce, taky takovýhle pár hloupých komunek a mám pocit, že tam taky figurovali minioni. Nejsem si jistý. Další, co tu máme, jsou rare karty. Já mám pocit, že to nevychází. Já mám pocit, že ty rare karty budou ještě jedny. Nebudu předbíhat, jo. Vezmu si třeba ten Barbat, ať už je na devítce a... Já jsem měl pravdu. Tady fakt nebude legenda v draft šestce. 39x Beltlerem nebo 39x3 mušket, vezmu si Beltlerem, ať už zbývá jenom jeden a bude taky na devítce. A teďka nějaký ty epiky, když ne ty legendy, tak... Princové padly, což teďka ještě donedávna vlastně před pár dněma vyšlo video s double princama, takže obě karty se teďka dost hrajou a obě karty jsou dost dobrý, ale jak vidíte, tak ten princ má velký náskok před Dark Princem, tak zvolím Dark Prince, ať ho taky dožene svýho kolegu už. Teď je mezi nima rozdíleno jedna epic karta, myslím si, že už se hádat nebudou bráchové, takže tohle fajn úplně nebylo, jdeme si zlepšit náladu jinými čestkama. Třeba tady silver čestkou, ta by mi náladu mohla zlepšit určitě. 75 goldů, 12x zep a 2x3 muškety, tak úplně ne. Dáme si otevřít další. Máme tady oferku, ukaž, co jste si pro nás připravili. Ou! Není tohle ta nejlepší oferka ve hře? Tohle je ta nejlepší oferka ve hře. A já si na to moc dobře vzpomínám. Není lepší. Stojí 250 korun a je tam 10 000 goldů, 1200 gemů a super magical chesta. Jasně. Jasně. Byla tady dřív ještě takováhle oferka, kde místo 10 000 goldů bylo 100 000 goldů, což je úplně něco jiného. Ale furt je tohle super oferka. A jelikož jsem pay to lose. Ne, to nejsem, já jsem pay to win. Jelikož jsem pay to win, tak si jdu koupit. Kde mám tu kartu zase? Day 2. Ne, mě to nejde koupit. Víte co, tak zase nic, jdem to koupit přes telefon, já už jsem to vymyslel, jo? Protože tady ty emulátory, já nemám peníze na iPod, jo? Nebo na nějaký takovýhle tablety, věci, abych to točil přes to. Já to točím tady přes počítač, přes nějaký emulátor, jo? Takže já už jsem to vyřešil, nebudu tady vůbec nic nebudu hrotit. Prostě to koupíme přes telefon a já vám to zase ukážu na to, takhle na webku, jo? Jak už jsem to udělal několikrát. Furt to bude opening, furt se to bude počítat, je to v klidu, já jsem to vymyslel, vůbec se ničeho nebojte. Hotovo, máme nakoupíno, jo? Tak pojďte, pojď. Nějaký goldy, že jo, vůbec tam nevidím. 5670 goldů, epic hned na začátek, jedno tornádo, 21x tombstone, 51x goblin hat, nice, 54x hog rider, 482x spear goblini, yes, 20x rage a teďka nějaká ta legenda. Nekouknu se jako první to uvidíte vy a možná, že až pak já. Legenda je tady, já jsem neskutečně nadšenej a je to... 250 korun. Za Lambrčeka. To je bezva. Dobře, odkliknu to. A přečetli si mi i nějaký ty goldy a gemy, to... super nákup. Dík. Vracíme se do hry. OK, tohle z toho byly ty nákupy. Teďka se teda přesouváme k ještě jednomu openingu, který mě tady čeká, ne na mobilu, ale opravdu tady v tom emulátoru. Máme tady ještě clan chestku a máme tady magical chestu. Já se tady requestnu třeba tady toho Janta, který ho requestuju už taky hrozně dlouho. A začneme asi clan chestkou, protože se mi zdá horší než magical chesta. Takže jdem na to. 16 něco goldů, to už mám zapamatovaný. 1620 goldů, 33x bomber, 39x kanon, 55x barbaři, jednou vička, 113x šípy, 2x mirror,
a 27x heal spell, nic moc, dobrý, nebudem to zdržovat. Magical čestka, z té tady máme 1320 goldů, 40 elite barbarů, 6 elixir kolektorů, 61x tesla, 1x poison, 1x goblin barrel, 21x dark goblin a 2x peka. Ta jedna legenda tam byla, jak jsem říkal na začátku, ona tam fakt byla, ale... To až po příplatku 250 korun. Jako, nějaký ty karty, které tady padly, nebyly úplně nejhorší, ale ta dravčeska na začátku, tam mě fakt zklamala, to jako, to ne, že ne. A jdem si konečně postavit ten full holky deck. Vy si užijte timelapse. Tak jo, deck jsem postavil, je to úplně šílený kombo, velký peky, double vička a princeska, bandita, mušketa, valkýrka a archerky. Vůbec si nejsem jistý, jestli s tímhle deckem vůbec jde vyhrát nějaká ta hra. Každopádně jdem to zkusit do ranku, jelikož je nová sezona. Mám přesně 4000 pohárků, myslím si, že ani nemám moc co ztratit a když spadnu, tak to snad zase doženu. Takže jdeme rovnou do bitvy, přeju si hodně štěstí s tímhle s tím deckem, protože aby to zase nebylo jenom o prohrách tohle to video, to bych úplně nechtěl. Týpek začal hned barelem takhle agresivně, já jsem úplně neodhal tu Valkyriu dobře, každopádně týpek je level 10, já jsem level 12, takže tohle je docela výhoda pro mě. A pokud si tady říkáte, ale ok, ty jsi zdal do deku peku, jak z toho chudělat? Vždycky se říká, že je ta peka, říká se to od jak živa. Říká se, že je to holka, já samozřejmě nevím, co pod tím je, ale už roky se říká, že to je holka, tak jsem se rozhodl, že si tam tu velkou peku dám, protože si myslím, že se mi do toho deku hodí. Zkusíme to rašnout, dáme banditu na druhou stranu, týpek pustil prince, doufám, že vička stihne spawnout ty skeletony, stihla to, kráska moje, on tam hodil skármu, prince bez hitu, paráda, Wizard si tady něco udřel, nebo že už zase mluvím, jak nejmenovaný youtubeři, že? Ta jeho skárma, nechal jsem jí projít, něco málo mi tam udělala, myslím, že to není úplně katastrofální. Od té mušky jsem čekal ještě jeden hit, ten tam bohužel nebyl, ale OK. Pravděpodobně už přesajkl k princovi. A nebo hraje lock, jo? To jsem zrovna chtěl říct, ale v pohodě. Dáme archerky dozadu, splitnu je. A jestli bude příště prince, tak už nebudu defendit rozhodně vičkou, ale pekou, kterou mám teďka v rotaci. Takže už stačí jenom čekat. Já dám teda banditu na druhou stranu. OK, asi bude mít skármu. Ne. Položil zase prince. Takže je čas na velkou peku. OK. Prince asi rozběhne, ale to nevadí, já si myslím, že to přežiju. Toho Wizarda mu nechám projít, protože já chci teďka vyzkoušet. Ne, proč hraje ty miniony, proč nemám žádný spell? No protože spely nejsou holčičí, ach jo. Teďka nemám nic proti skármě, no. Jako mám tady vičku teda, ale to jsem, tu levou stranu jsem mu nechal, jak jsem mu nechal projít toho Wizarda, to jsem úplně nemusel, ale nevěděl jsem, že jo, že to tak dobře zahraje, nebo že bude mít čím to zahrát. Teďka pravděpodobně půjde zase prince, na poslední chvíli ho tam hodí, takže já už budu mít připravenou špeknu. Zase mluvím jak nejmenovaný youtuber, já jsem nechtěl to takhle říct, to mi tam skožilo samo tohle to slovo. Velkou peku samozřejmě jsem chtěl říct, hodím tam teďka chci to double witch. Teďka to chci jít a chci být připravený na jeho skármu prostě. Na kterou teďka připravený rozhodně, teda skoro budu. Jop, jsem připravený na jeho skármu úplně perfektně. Bendito pojď, dešni to tam na něco úplně. Zbož to tam kompletně. Ten princ, proč se neloknul třeba na skeletona, ale proč se loknul tam, kam měl, to mě úplně nerozveselilo. Bohužel, princ se rozběhne, doufám, že... Fuj, to jsem se lekl. Ještě, že má ten barrel jenom na 10, tadyhle to bude v pohodě. Wizard si vystřelil, netrefilo to towerku, to je v pohodě. Pokračujeme dál, máme tady push, bandita, valkyrie, takže jsme vybaveni proti skárně úplně perfektně. Tohle bylo úplně zbytečný. Nechápu, jak to ještě teďka může bránit, až jsem přestal normálně komentovat na chvíli. Ale já ho budu furt takhle utlačovat tady na mostě, protože jak je vidět, tak to funguje. Prince, který se nepostará o moji Valkyrii, skárma, kterou jsem věděl, že tam na poslední chvíli hodí, o to se postaralo všechno ostatní a mušketa dodělala svým úžasným bazooka celou towerku, takže to bylo bezva. Máme tady první výhru z první hry, já jsem spokojený, že to vyšlo a jelikož tady je aktivovaný ten Victory Boost, Victory Gold Boost, tak za jednu výhru jsem dostal teďka 300 goldů, což je bezva a jsme v plusu. Tak jo, pokračujeme bitvou číslo 2, doufám, že se v ní bude dařit stejně tak, nebo ještě líp, jako v té bitvě číslo 1. Tentokrát jdeme proti týpkovi level 11, je možný, že ten předchozí týpek byl trošku podlevlený oproti mně, ale já zase hraju deck, se kterým bych normálně bitvu nezapnul, takže myslím si, že to bylo docela vyrovnaný. Uvidíme, jak se bude dařit v téhle bitvě. Já jsem poslal mušketu dozadu, on s elixírem čeká, on přetýká. Hodím teda banditu, uvidíme, jak bude reagovat. Připravím si princesku, kdyby... Zase ve videu. Já si udělám... Double witch.
Cože? Halo? On hraje normálně. On normálně hraje. Ne. Sem. Potvory. Sem. Nezabijte mi tu peku. Dobrý, nice. S jeho pušem jsem si poradil úplně snadno, protože ta peka, že jo, a Valkyrie proti tomu všemu, to bylo docela snadný. Nechápu, proč tam na začátku asi 10 nebo 15 vteřin čekal, to jsem si myslel, že mu to fakt vypadlo. Nakonec to teda ještě zahrál něco, ale myslím si, že teď jsem ho tak naštval, že to buď vzdá, nebo mu to zase na chvíli vypadlo, nebo nevím. Každopádně nebudu to úplně rašovat, nevím ještě, jestli to náhodou nemá čím otočit. Radši půjdu pomalinku odzadu a myslím si, že to asi vyhraju, jako, ale proč takovýhle bitvy nemůžu hrát i normálně? Tohle byla teda druhá hra. Máme tady free crown, takže druhá hra, druhá výhra, zatím perfektní, dalších 300 goldů pro mě, jestli se nemýlím, jsem s nima, výborně, 326 dokonce. Jdeme do bitvy číslo 3, možná, že dneska dáme 4100 pohárků. Máme tady bitvu číslo 3, opět proti týpkovi level 11. Vidím znaky, začíná se mi třást celý tělo a přestávám sebe věřit. Peku na jeho Hog Ridera, doufám, že nehraje něco úplně špatného v kombinaci s tou pekou, třeba Exenado, teda s tím Hogem, třeba Exenado s Hogem, to by nebylo úplně nejlepší, kdyby zahrál. Mušketa level 10, tu tady mám na osmičce v tomhle deku, no, takže jako pěkný, no, pěkný. Knight na 12 tu mám taky, to je v pohodě. Ta peka si myslím, že nezabije tu mušketu, ne, ještě to tady defendí Electrovizardem, takže nic moc dobrýho pro mě. OK, miner, máme tady minera. Valkyrie, která musí přijít přesně včas, přišla přesně včas, je to výborný. A teďka si myslím, že bych tady mohl mít docela slušný push, Valkyrie a Bandit a princeska vzadu, která teďka strefí ty miniony. To je naprosto skvělý. Bandita je na towerce, dala si tam jeden dash a jeden hit, takže za mě docela slušný. Dostal jsem se do mírného vedení. Uvidíme, jak dlouho mi to vydrží. On zase poslal tu svoji mušketu. Já teda ukážu svoji mušketu level 8, jakožto borec level 12, to je fakt mega. Nestoj! Nice, to vyšlo. To vyšlo v pohodě. Přemýšlím, čím on mě tady může teďka, co on jako hraje, ještě čím on by mě tady mohl úplně dostat. Pravděpodobně vytáhne nějakou Skarmu nebo G-Gang. On vytáhl Minera, pojď! Rozbij toho minera, yes, super. Teď vyplácel strašně moc elixíru proti té mojí pece. Mušketa dva hity, já dám princesku na most, uvidíme, jak bude reagovat. Pravděpodobně minionem a já tady mám vičku připravenou, tady jsou. A tentokrát budem defendit Hog Ridera. Nečekal jsem, že půjde tak agresivně, to bych jako na jeho místě ani asi nešel tak agresivně. Každopádně hodíme tam bandit, ať je tam něco, co se prostě rychle dostane dopředu, ať to není všechno takhle pohromadě kvůli fireballkám nebo nějakým takovýmhle kravinám. Každopádně bandita z té fireballky úplně na setinu přesně utekla. Dostala se na towerku, dala tam hrozně moc hitů. Vička ještě společně se skeletonama hitujou towerku a towerka přežívá se 187 hitů. Doufám, že mi nic nepřijde do cesty. Nepřišlo. Princeska jeden hit, princeska druhý hit. Zachraňte princesku. Nepovedlo se. Každopádně jsem to udefendil úplně parádně. Teďka tady máme ale trošku větší problém, máme tady Hog Ridera, fireballku z jeho strany, která mi sebrala jednu archerku a kousek života z towerky, ale přežil jsem to. Nevím ještě, co bych teďka mohl hrát, pravděpodobně už se ho jenom pokusím zničit, nevím teda, jestli se mi to povede, ale chci vytáhnout peka double witch, to je můj sen normálně, takže tady to máme, tady máme double witch combo a je to tak nádherný, když jdou ty sestry čarodějnice takhle u sebe. Myslím si, že borec už nemá šanci, i kdyby teďka zahrál Hog Ridera, tak už to nestíhá a já mu to čistě kvůli výsměchu nechám. Thumbs up a nazdar. Tohle je good game, tohle byla třetí hra, zároveň třetí výhra. A já tohle video už radši ukončím. A to z jednoho prostého důvodu. Já jsem strašně dlouho, se mi nepovedlo, že bych natočil video, ve kterém bych jenom vyhrával. A je to samozřejmě většinou kvůli tomu, že hraju s dekama, který se do ranku nebo do challenge úplně nehodějí. Většinou to jsou nějaký úplně rozpatlaný deky, který nejsou fakt jako připravený na nějaký pořádný betly. Myslel jsem si to i o tomhle deku, že není připravený na nějakou bitvu. Každopádně jsem s ním ze tří her dal tři výhry, jsem strašně moc spokojený. Jak bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali tohle video až sem, doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud ještě nemáte přihlášený odběr, tak to napravte, jedeme se totiž pro 100 000 odběratelů. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně. Napište do komentáře, jestli jste dokoukali to video až sem bez přetáčení. A ahoj. Yes! Woo!